Zdravím. Takhle nějak vypadá hotel Fantazie. Pro nás spíš Overlook hotel. Jinak Chotěboř, velmi zajímavé město. Celou cestu bylo pěkné počasí, dojeli jsme sem a mlha jak Silent Hill. Přesně za popisnou cedulí vjezd do obce. Půjdeme? Hotel byl postaven roku 1985 a sloužil jako normálně pro civilisty a vyvařoval ve velké jídelně pro asi 1000, možná 2000 lidí. Po nějaké době byl hotel jakoby zavřen a 3 roky neprovozován. Po 3 letech se hotelu ujmuli noví majitelé, kteří na něm provádí takzvaný festival Fantazie, který se skládá z různých festivalů, včetně BXM. Bloody Xmas. Hotel působí velmi depresivně, topení v něm nefunguje. Hotel působí velmi depresivně, topení v něm nefunguje a ve sklepě se nachází 150 kg zhnilého masa. Postele jsou jakž tak slušné a ve sklepě se nachází několik místností s bydlama, tedy s palandama, asi jako v Auschwitzu nebo v něčem podobném. Jelikož jsme byli svědky tohoto zajímavého místa, tedy sklepa, usoudili jsme, že hotel je ideální pro konání festivalu BXM. Když jsme sem přijeli asi o hodinu dřív, než bylo v plánu, celý hotel byl zhasnutý a spousta věcí vypadala, jako by se asi 30 let nepoužívala, včetně zařízení a asi tak všeho. No, a teď nějaké dojmy po festivalu. Proběhlo to velmi dobře. A děli se zde dost zajímavé věci. Jinak v kuchyni vaří poměrně dobře, za poměrně zajímavé peníze. Já se prostě musím smát. Přiblížíme se k takzvanému Overlook hotelu. Pojďme. Celý hotel je stále zahalen hustou mlhou, jak je vidět. Již na 100 metrech stromy v pozadí nejsou příliš vidět. Kamera to trošku zkresluje, ale je to opravdu tak špatné. Atmosféra zde na Vysočině je velmi zajímavá. Hotel má 3 hvězdičky, jak je vidět ze zářivky nad vstupem, který je nepoužíván a slouží jako skladiště nějakých pytlů nebo huj s čím. Člověk nikdy neví. Jinak z nabídky ubytování jsme vybrali apartmán, což byla nejlepší nabídka. A usoudili jsme, že jsme vybrali velmi dobře, protože ubytovna nebo internát byly staré nemocniční postele namačkané vedle sebe a asi bychom do nich neulehli. Jak zde je už samotná budova Overlook hotelu. Tady uzavřený vstup. Oficiální vstup je tam, jak je cedule Coca-Cola. Hotel je používán jen o víkendech, a to jednou za čas, pokaždé, když jsou festivaly, jinak hotel stojí. V radiátorech je víc vzduchu jak vody, proto netopí. Ano, zde jsou staré komunistické okna s ocelo-hliníkovými rámy.
Stačí se na ty skla podívat a už prskají, takže opatrně. Jinak přímo naproti nás je zámek. Původně se hotel jmenoval Hotel u zámku, jak bylo dole z cedule patrné. Dnes se jmenuje Hotel Fantazie. Je to spojeno s názvem festivalu Festival Fantazie, který se dále rozděluje na Bloody Xmas, na které právě jsme, a několik dalších festivalů. Půjdeme dovnitř? Dobře. Teďka se vstupuje dovnitř. Tyhle schody bylo včera velmi obtížné vyjít. Obzvlášť po vypití celé flašky Gold Cock. Avšak dnešní den je to mnohem jednodušší. Ano, zde je soukromý salon, zde ještě soukromý. Tady jsou jedny z těch lepších pokojů. Bez komentáře. A tady číslo 11. Náš pokoj. Klíč, prosím. Za mnou. Takhle nějak to tady vypadá po festivalu. 3 postele, z toho 2 uslané, což je jaksi pro nás. Zde promítací zařízení pro soukromé účely. Zde koupelna, materiály, lednice, odpadkový koš a náš milovaný přítel přímotop. Zde se nachází koupelna. Jeden záchod střední kvality, jedno umyvadlo nižší kvality a jedna vana s utíkajícím kohoutkem do stěny, tedy stříkající vodou převedu. Pustí se sprchat a zde voda uniká. Ja. Dovolte. Ano. 1, 2 zrcadla a odhadují 60W žárovka.